Festival dokumentárních filmů o 20. století, Nezlomní a obětovaní. Aktivity protikomunistické odbojové skupiny Bratří Mašínových představují dodnes v českých podmínkách kontroverzní téma. V této souvislosti se zpochybňuje snad úplně všechno. Jejich motivace i cíle. V části veřejnosti přežívá interpretace nastolená komunistickým režimem, která v nich viděla jen floutky, prospěcháře, dobrodruhy, zločince a vrahy. Vše pak bylo umocněno tím, že komunistická totalita trvala přes 40 let a zažité myšlenkové vzorce přežívaly ještě dlouho poté a doznívají dodnes. Veřejnost se podobně jako později u prohlášení Charty 77 vlastně ve své době nedozvěděla nic objektivního o Mašínech, o jejich otci, o československých legiích, o skupině Tří králů. Měla možnost ale sledovat propagandistický seriál o praktikách nejen státní bezpečnosti 30 případů majora Zemana. Komunisté se také neměli chuť chlubit tím, jak po druhé světové válce ještě více po únorovém státním převratu 1948 zdecimovali nekomunistické protinacistické odbojáře, rozvrátili selské rody, zničili podnikatelskou a vůbec takzvaně střední vrstvu, pošlapali základní lidská a občanská práva, jak se vyřádili na církvích, jak perzekvovali, mučili, věznili a popravovali i jen potenciální oponenty režimu. Komunisté se také nechtěli chlubit tím, jak pomstu za bratry Mašíny a jejich skupinu provedli na příbuzných a kamarádech, protože nedokázali jejich podstatu odhalit dříve než v době, kdy se část skupiny nacházela na území bývalé NDR na cestě za svobodou. Sem padá i případ matky Zdeny Mašínové starší, která v těžkém zdravotním stavu byla vězněna v krutých podmínkách a po její smrti ve věznici byly její ostatky uloženy do neoznačeného hrobu v Praze Ďáblicích. Dokument ostravského režiséra Romana Motyčky je výpovědí o nelehkém osudu rodiny generála Josefa Mašína a hlavně pak o paní Zdeně Mašínové. Je to nesmírně vitální, energická, statečná žena, která stála s hlavou styčenou a neuhnula před hrozbami a perzekucí režimu. Také proto jí patří naše úcta a obdiv. Přijměte proto pozvání k dokumentu Romana Motyčky Zpověď sestry bratrů Mašínových.